Jestli tady to je napsáno, vzrušuje, to je teda smutný asi. No ne, ono to vypadá, že vzrušujete buď speciální kategorie, nebo jsou to tři lidi v bulváru, kteří jsou z toho úplně v to je možný, to je tranzu. Tady je Kristýna Lajchtová pěkně fňuká. Ježiš. Ten má jinou zase deviaci. A tohle je překvapivá věc, to šlo o Stardance. Tělo v pohybu ve Stardance předvede Kristýna Lajchtová. Tělo v pohybu. No, zatímco ostatní stojí během tance, tak Kristýna Lajchtová předvede tělo v pohybu. A to tam máte ještě to další, jakže se taky, když tancuju, tak se potím. Je taky. To tam je šlán. Taky napsané. No, oni to všechno u vás berou jako strašně silný, takový osobní, neobyčejný znak, to je zajímavý. To je asi nějaký můj tady, hele, Kristýna Lajchtová obtáhla své ženské křivky sportovním outfitem. To napsala, šel si lehnout. Plně groky. Obtáhla své křivky, hele. Tady je vykřičník, ukázala se nenalíčená. Tak pozor, tak toho, to se nedělá. Toho asi rozrušilo. Tady je v modrých bagančatech si zkrátila nohy. To jsem si taky dovolila teda, to je strašný. No, tady je vaše citace, svlékám se jenom pro roli a dávám pozor na faldíky zlenosti. To už není moje citace asi úplně to tolik, ale... Kristýna Lajchtová se před kamerami nestydí. Takto se oblíbená herečka svlékla před Jakubem Prachařem. No. Hele, a tady jde o ohnivý kuře. Lajchtová se svléká, Prachař taky. Bude sex? Tak to je moc krásný. To psali během asi sledovačky. Asi. To jsou články, které vznikají během toho. Tady, Lajchtová má problémy s prsy. Jsou její zkázou. No tak to je úplně nejabsurdnější. To vypadá, že se s váma vnitřně rozešel už. No ne, a tak se tomu, že všimla jste si toho vůbec? Všimla, já se tomu dost často takhle taky směju právě. No čím to je, že se u vás tak na ty prsa takhle výrazně zaměřili? Já to nechápu, já si taky nemyslím, že bych byla úplně nějak jako abnormální třeba. Ne, ne, ale tak dobře, tak jistě je to jeden z vašich půvabů, ale to, co to vyvolává, u nich je pozoruhodný přinejmenším. No ale, tak Kristýno, vyhrajete všechno možný, jako v seriálech i v divadle, že jo? No. A ty prsa ovlivňujete i ty role v těch, v tom obsazování v rámci normálního hraní? Ne. Tam hrajete... Jako v obsazování, že bych přišla na konkurs? Ne, že by, takhle že toto, byste, ne, a pak by ne, se no, tak takhle, rozhodlo, jestli to, jo, byste nebo... to dostala, tu roli určitě. Aha, a nemusela by být velká někdy, znáte to. No, to je pravda. Ale, no ne, ale že tam to zase takovou roli nehraje, ne? Nebo tam vám dají cokoliv. Jak jsem se koukal, tak no, ten repertoár máte docela pestrý, ne? Doufám, že to nehraje úplně tolik roli. Já bych byla asi trošku nerada, kdyby to byla opravdu jenom jediná moje přednost, teda. No, no tak to chápu. Ale ono je zase pravda, myslím... že bavit se s novinářem o něčem jiným, tak na těch jejich tvářích vidíte, jak když začnete mluvit o divadle, tak oni najednou jako neví úplně a pak no, stočí ten hovor zase zpátky. Prsa znaj, no, tomu asi, rozuměj. Asi to tak je, no. A to je zajímá, no a tam to už je takový. A oni vám vždycky řeknou, že čtenáře to tak nezajímá. No, no hlavně, no. To hlavně. No, ale... Třeba ty seriály, tak vy už jste jich dělala řadu, že jo, těch televizních. A potom, když člověk hraje divadlo, tak to je dneska velký rozdíl, ne? Mezi tím se je taková, řekl bych, docela robota, ty seriály, nebo rachota, učit se texty a všechno. A to divadlo je dobrá relaxace proti tomu, nebo jak to, nebo máte na to sílu? Ještě by někdo říká, že už nemůže, že jo? No tak je to jiný druh práce určitě, ale teď už, jak to říkáte, tak pro mě je to spíš relaxace teda. No, opravdu tam zase se to blbě platí u divadla, že jo? To je takový koníček vlastně je takový, v dnešní době. Jak říká pan Nárožný, takový náš jazz. No, underground v podstatě. Underground. Se dovolí, tak... No a je něco, jako, co máte vytipovaný, že byste chtěla muzika? Ale já mám taky část rodiny ze Splzně, jak si Motivanky. Takže já to znám tam. No to, ale tam je to krásný, že? Je? No. V Plzni je to krásný. No tak. A okolí Plzně taky. No a vy jste teda do školy pak chodila v Praze?
No, napřed jsem chodila na základní školu do Plzně. A jo, tam jste se učili míry asi. No, právě sedmimetrový. A pak jsem šla na konzervatoř do Prahy. Do Prahy. A z konzervatoře jste šla na Damu? Ne, už jsem šla hrát. No, ale hrajete hodně, jsem koukal. Baví vás to? Baví. Energie máte na to dost? No, v poslední době je to takový horší už, no. No horší, no tak to jsem čet, že jste měla nějaký dětský narozeniny nebo co? Cože? No, že jste měla narozeniny a u toho byla nějaká legrační číslovka, že jo? Jo, takhle to myslíš. No. No. No, tak to jsou dětský v podstatě, no. No ne, tak, ne, tak ono jako myslím to tím, že teďka v poslední době je té práce jako opravdu hodně, hodně, no, hodně, tak až extrémně úplně, ale to je už tak nějakých třeba 5 let. No, a tak vás to těší, ne? To těší samozřejmě, ale taky bych byla ráda si dala chvilku třeba 2 dny doma v Plzni, nebo tak. A to se moc nestává. A co byste dělala ty 2 dny? Asi bych ležela u televize a nedělala vůbec nic. A bylo by nutné ležet v té Plzni? No tak tam bych byla u maminky a jo, takhle, maminka byste by mi byla uvařila něco dobrýho třeba. Tak. Jo, no to jo, no to chápu, že byste měla tu péči takovou, kterou má člověk jenom doma. No a s partnerem jste koukal, že jste se vrátila k nějakému, s kterým jste se předtím rozešla, že jo? To právě není úplně pravda. Ne? Ne. Takže byste se k němu nevrátila? Ne. Nebo jste se s ním nerozešla? Ne. No ne, v tom bych nerad měl bordel teda. Já chápu, že je to strašně důležitý a strašně důležitý, aby to lidi věděli, jak to teda všechno je. Ne, to nemusíme probírat do detailu, mě stačí tohle, to mě zaujalo. Víte, co by mě zajímalo právě takhle, když to takhle jako řešíme, jo? Že kdyby třeba někdo přišel na poštu a zeptal by se tam té paní na té poště, jak to teda má s těma vztahama. No tak se rozbrečí. Smutný. To bych vám neradil. Ale že tak jako, že se ty naše vztahy, jako protože jsme tak jako vidět, tak se tak rozpitvávají úplně jako. Ale jsou někteří lidé, často dokonce mezi ně patří moje žena, která vám řekne, když ti to vadí, tak jdi dělat na poštu. Aha. Tam se tě nikdo na tohle ptát nebude. To je pravda. A pošta je líčená jako taková skrýč soukromí v podstatě. Takže já kdykoliv jdu na poštu, tak si říkám, ještě to vydržím. No a pronásledují vás nějaký takový ty fotografové, tyhle ty paparazzi? Myslím s ohledem na to, že jaksi vaše půvaby je můžou přitahovat, že jo, víc než třeba moje. Tomu nevěřím. No ne, dobře. Ale tak, takhle. Já myslím, že u nás v České republice ten fenomén paparazzi asi není úplně tak strašně jako to, protože když se přece jenom podíváte na ty pány s těma foťákama, tak ono. Já vím, já jednou měl v ruce dokonce toho pána. Jo, ale to je pravda, to jsem no, taky slyšel. No, jsem ho čochnil. Ježišmarja. To jsme si dělali berany, berany, duc. Před barákem. No. To bylo takhle, no tak u mě teda před barákem nestojí. Ne, ještě zatím. No ne, oni mají ty dlouhý objektivy a někde šmírujou a tak. Jo, jednou se to stalo, ale já mám pocit právě, že jako než by se za někým honili, tak si prostě stáhnou nějaký fotky v vodě. Někde, no a tak vy, když jste dělala muzikál, vy taky zpíváte teda, že jo? Tak, taky občas trochu. No ne, tak vy jste taková všestranná, to mě vždycky trošku popuzuje, ale. Tak oni, takhle ty děti, které vycházejí z té konzervatoře, tak musí být trochu. No nemusí, oni je vždycky říkají, že se snaží je takhle připravit, a pak jich vyjde hodně jako takových. Napůl, něco. No, to je pravda, no, že to tam je takový to. Ale já jsem to teda brala velice zodpovědně a snažila jsem se tak. Jo. Mně blbě i na kolotoči jako. A vám není jako špatně od žaludku nic? Ani ne, ne. Ne? Ne. Čili byste takový odolný typ? No, jako na něco jo, ale hlavně tam je důležitý vědět, že to je jako naprosto bezpečný. Já vím, no to, když se vám zvedne žaludek, tomu je to jedno. Jak je to bezpečný, on se zvedne a jde, no, takže. A říkat, to je bezpečný. To celkem k ničemu není. No ne, ale tak a nějaký sporty děláte takový adrenalinový? Ne. Ne, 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 no. To ne, to ne. A děláte vůbec nějaký sporty? Ne. To... Nebo dneska všichni dělají, dneska jí řeknete ne, tak všichni úplně ustrnou. Co já jsem si to, já jsem si to vybrala všechno v dětství, tam jsem dělala úplně skoro všechny. Jo. Ne adrenalinový teda, ale jako všechny sporty. A teď už tak jako
relaxuju spíš. No a máte takový ty, to tady někdy ty herečky zmiňují, mají takový ty koncepty, do kdy budou hrát, pak se jí přestávku na rodinu a pak zase budou hrát. Máte to taky takový koncepty? To je hezký. Vypadá to, že ne, jak jste se rozesmála. Ne, to nemám. To ne. Je absolutně v rukou osudu. Jo? A berete to tak, že to tak nějak osud? Beru to jako, že osud, ale už by teda... Si to mohlo taky někdy stát snad, ne? Nebo já nevím. Počkejte, co? No takhle tyhle ty rodiny, že jo? Tam si člověk jako ne, že odpočine, že jo? Samozřejmě to je takový kliše, že co si... Počkejte, já vůbec nevím, o čem teď mluvíte? A o čem mluvíte vy? Jste říkala, už by se to mohlo stát? V rodinách si člověk odpočine? No, jako myslím takové to zahnízdění s těma dětma, no, tyhle ty věci. No, zahnízdění, no, to je strašný výraz. Je to strašný výraz, ale tak se to používá. Ale dobře, no, a že by se to mohlo stát, no, tak to záleží no, asi na vás hodně, ne? Je tak časově na tom, taky to záleží na těch partnerech nějak, ne, možná. No, tak je pravda, že je potřeba se sejít, to určitě, ale to jako bez toho to skoro nejde, nebo jde, ale to teda jako velmi obtížný, ale tak to určitě, no, a tak to snad není takový problém, ne? To já bych to asi chtěla trošičku nějak tak jako dohromady spíš, jako, aby jsem na to nemusela být úplně sama na celou tu rodinu, takhle, když se to... No, to jsem proto říkal, že je třeba se sejít jako s někým. No to protože právě, být sama ale na to rodinu... ne jenom na jednu tu chvíli inkriminovanou, ne, že? Ne, ne, to ne, ne, no. No vůbec být s někým... S kým chcete mít jako rodinu, jsem myslel. Takhle právě, no. Tak to myslíme stejně. A mě byla, já když řeknu rodina, tak hned si představuju víc lidí. Že? No ale je spousta lidí v dnešním době jako třicátníků, mých vrstevníků, který to mají úplně jinak všechno. Jo. No. Jak jako? No, že sami a nejdřív kariéra a dítě až v 45 nejdřív. Třeba, já vím, no, to jsem si všiml. To je úplně absurdní. Pak se o tom píše v novinách, kolik je matce a čím vyšší věk, tím větší rarita jako. No. No, a to obdivuje se to? Už, já myslím, že už se to spíš už moc neobdivuje. Ne, že, no tak oni, no, čtu 60-letá matka a takovýhle, že jo. A ty si představte ten maturitní ples? Tam ona už nebejvá, ale... Ona je to výhoda, že s tím dítětem už starosti mít nebudete. Tak. Jenom radost. To je pravda. Jenom radost a pak vám teda musím někdy říct, že je to vaše dítě, ale... Ne, ale ono dneska se to jako změnilo, to jsem četl statisticky, že děti jsou později a tak dále, což s tím souvisí, no ale tak na druhou stranu. No ne, takhle, kdyby bylo na mě, tak já už mám jako dítě třeba ve 20 už, že jo, v 18 a tak, no. Ale furt to nějak nešlo dohromady s těma partnerama. Nedělejte ty gesta, to není dobrý gesto. Chápu. Nebo dělejte jinde, nemůžete to dělat takhle, jako. To je jenom taková soukromá rada. Dobře, no, ale, myslíte, že by to pro mě bylo nějak ne, dobrý? To nebo ne, to že by mě to nějak pomohlo v něčem? Nebo že mě to zvedlo náladu? Ale, to a já jak vás režíroval? Jako doma jste normálně se... Ne, na divadle. Na divadle, na divadle no. V Žižkovském divadle. Jo, tadyhle to, aha. No tak vidíte, že víte. No. No já nevěděl, že tam měl vás. Aha. Ale šli je vidět, že u nás v rodině je o vás velký zájem, že jo? To je hezký. No, no je. No není, není. Taky byste mohla hrát v Plzni, to se vám ale nechce, ne? Když jste si zvykla v Praze, co že jo? Já bych ráda v Plzni hrála, ale nikdo mě tam nechce. Tam je i rádio, že jo? No. No. Já jsem tam párkrát jsem tam hrála na plzeňském divadelním létě. Jo. To jsem tam byla, ale do divadla mě nikdy nikdo. No to oni vám třeba řeknou. A to já už nevím, jestli budu chtít. Já vím, no, ale tak ono taky, když tam nejste, tak oni nepočítají, že máte čas a tak dále. A druhá věc je třeba takovýhle věci, komputery? No to vůbec. To vůbec, to si myslím podle těch číslovek, že to nebude. No ale mail si vyřídíte, jako. No přečtu si ho, no. Jo. A jako prostě, když to na vás přijde, tak si ho přečtete, nebo když vám přijde, tak ho jste schopná si hned přečíst. No v dnešní době chytrých telefonů vám to furt neustále bzučí a otravuje no, vás to, že tam nějaký e-mail je, takže se to musí rychle jako... Ano, no nemusí, ale je to dobrý jako se podívat. Hmm. A odpovíte? To už je horší. Jo? Ale to kolikrát i na SMSky. To moc ne. To. Co? No ne, nestíhám odpovídat úplně. No nestíhat je jiná věc, než přemýšlet, jak odpovědět. No tak já právě přemýšlím často.
Tak to. Jo, jako nad obsahem. Nebo obsahem. Jako co teď zmáčknou. A jestli vůbec ještě taky. Jestli vůbec. Ale čili to není váš svět. Ne, vůbec to absolutně. Ne. No tak to já vím, že to je strašně potřeba v dnešní době. No, není to jako, tak. Ani na to ne, ale já na to nemám ani čas, abych se to naučila, tyhle věci. Jo. Jako? No představte si, že byste to říkala o písmu. Hm. No já na to nemám čas, tam ty značky všude a to. No jo, tak když jsem byla dítě, tak jsem na to čas měla, že jo? Já vím, no tak ono se tomu nedá zabránit, ono vás to donutí. Když budete chtít housku, tak uvidíte, jak. A vy furt narážíte na tu matematiku teda, jo? Jakože. Ne, teď jsem u komputerů. Nebo u telefonu vlastně. U telefonu. Jako, jako když si potřebuji něco spočítat, tak si to prostě, že jo, spočítám. Čtyři. Jo. No, takže to jako jde. Teď jste zamachrovala se čtyřma prstama. No. Že tam jste jako doma. No, a když se dostanete na 10, tak který končetiny použijete? To je kalkulačka. A ty to v těch chytrých telefonech jsou taky. Jo. No. A s kalkulačkou to umíte? Snažím se. No, snažím. A tady třeba, když jste šla do toho bojardu, na tyhle, jak se to vám nedělá problém, takovýhle tyhle ty adrenalinový? No, jako, ptáte se na tu, no třeba, tohleto? No, no. No to já právě jsem měla výhodu, že jsem asi 14 dní předtím jsem vzala maminku a část svých sourozenců do největšího zábavního parku v Evropě, do Europa parku. A to tam něco v Plzni? A to by bylo hezký, kdyby to bylo v Plzni. No, my máme v Plzni největší synagogu v České republice. Já vím, a pivovar taky. Taky no, no, nejlepší taky. Jeden z nejlepších, no. No. Tak Portugalci taky říkají, že mají nejlepší pivo na světě. Oni to říkají. No to je jedno, to jsme zase odbočili. No nic, ale takže jsme. Oni Plzeňáci někteří se tak jako rádi vytahují. No, no. Ale řekněte mi, který občan jakéhokoliv českého města to nedělá? Pražáci. Pravda. My na to koukáme s takovým. Jo, nadhledem, no jasně, no. No, to víš, že jo. No, ale byste chtěla říct o tom Europa parku? No a tam jsem právě za jeden den absolvovala asi 11 horských drah. Jo, takže byste, takže jako vám to nedělá špatně? Ne, vůbec. Mně právě jo. Procenta umíte na kalkulačce? A to je potřeba pro život, procenta? Určitě. Já nevím, já si v krámu teda ještě nikdy, když jsem si kupovala banán třeba, tak jsem nepočítala procenta nějak k tomu. To takhle, u banánů to ani nečekejte. Já jsem si to myslela. No ale kdyby vám někdo řekl, že s váma půjde v nějakým projektu, ať už i třeba uměleckým, na procenta. Jo, takhle. Tak co řeknete? Vy budete muset říct, já se stavím doma. Tak, no. A s kým se poradíte doma? To se poradím s maminkou, no. Třeba. S maminkou? Ale, jak říkám, maminka je jistě velmi spřízněná duše, ale nezdá se mi, vzhledem na ten problém s tím věkem, že tak jako na ty čísla, dokonce bych řekl, že to máte spíš po ní trošku. No tak to ne teda. Ne. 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 No ne tak jako maminka je exaktní inženýrka. Co to je exaktní? Jo, takhle. Vy jste taková hodně bohemská, že jo? Že jo? Ano. A máte to taky ráda, tak jakože neotravuju vás tak, já jsem totiž na základní škole třeba matematice vůbec nerozuměla, to ale naopak jsem rozuměla fyzice. Vy jste tam rozuměla fyzice? A který části, prosím vás? No ne, ty části, co jste rozuměla, to si asi pamatujete, ne? No pamatuju, no tak, no, tak fyzika a prostě, jak fungují logicky věci dohromady, když něco padá ze zhora, tak to spadne dolů, proč, protože gravitace, tak to jsou takový jako, ale. Jste měli nějakou moderní výuku? Škola hrou? A to je hezký příklad, že když něco padá ze zhora dolů, padá to dolů gravitace. No, ale třeba zlomky mně přijdou úplně abstraktní, tak to je právě. Zlomky? No. No ty jsou blízko procent vlastně. No. Ale vlítla jste si do toho teď sama do zlomků. Já vás tam nehnal, jako. A však já říkám, že tomu nerozumím, no. Ne, ne, a co jste měla ráda za předmět teda? Výtvarnou výchovu. Výtvarnou výchovu.
dějepis, jo. Češtinu. A vy jste si kreslila dobře? Nebo umíte kreslit? No tak umíte, no to je taky takový strašně. Není, no tak já vím, že neumím. To, jo? No to je jednoduchý, tak já, když jsem měl nakreslit, tak stojí sloup. Umíte nakreslit, tak stojí sloup? Tak to bych asi zvládla, jo, možná. No, já dělal takhle, že jo. Aha. A hned volali domů. Tak já jsem měl podobný s tou matematikou taky. Jo. Vlastně. No ne, s matematikou to jsem byl úplně vyřízený. Aha. A jsem se to všechno naučil až po škole právě kvůli banánům, podílům a takovýmhle věcem. No, tak třeba mě tohle ještě čeká. No, to jsem vám chtěl říct, že tomu se nevyhnete a s tím mobilem taky, no. Já dokonce přemýšlím, že bych si koupila nějaký starý typ telefonu zase. Zpátky už. To je teď móda, tlačítkové jako jo. Mhm, s takovýma těma znělkama. No. Vydrží baterka 14 dní, no, ježišmarja. Tam se nic neděje, má kvěle displej, že? Nerozbije se vám ten displej, že? Nerozbije, tam ty, no. Ale s mailama bude problém, ty tam nepřijdou. To je pravda, no. No, mapa tam nebude. Tak to je ale furt papírová. Já se stejně v té papírové orientuju líp, než v té. Jo, vy když jdete do města, tak se vezmete atlas sebou. Jo. Kdo je tady restaurace? Je, já si vzala Evropu, tak tady tam. Teď máte taxík, že jo, taxík papírový, jako, není, dá se mu zavolat teda, no. Papírový taxík? No ne, jako tady tu mapu nahradíte papírovejma teda, no, ale taxíka to musíte teda zavolat, jak zavoláte na telefonní číslo. No to číslo. Jo, to telefonní číslo. No a pak je řada dobrých služeb, který prostě mají aplikaci, no a tak o to přijdete na tom starém telefonu, no. To jo, no, to je smutný takový, no, ale. Jsou tam taky seznamky takový, že jo. A je to potřeba, než jako, no asi, no, asi to někdo potřebuje. Ne? Někdo to nepotřebuje, někdo, jo, no. Já nevím, jako vy jo, nebo? Já to nepotřebuji. No, já taky ne. A tak, no ne, že jste říkala o té rodině, tak. Jo, takhle, že bych asi. A tak to na tom počítači jde nějak, ne? Tak to je, tam je to taky, to nemusí být jenom na těch telefonech. No to je na počítači, no. No tak dobře, ale já předpokládám, že počítač je ještě větší nepřítel než telefon pro vás, ne? Tak na prohlížení třeba videí legračních, tak to. Jenom legračních? No. Jo, čili vy máte počítač jako takovýho kamaráda na srandu. No. Když jsem doma sama a je mi smutno, tak se podívám na legrační videa. S kočičkama, koťátkama, jak si hrajou s kroužičkami. Vypadá, že jste nějakému mladšímu sourozenci ukradla kompůl. Já už asi poběžím. Ne. Ne, ne, vy si pustíte nějaký animovačky takovýhle? No, třeba. A to je nějakého mladšího sourozence asi, ne? Ne, to je můj, to já jsem si pořídila, jsem si koupila počítač. I. A vy jste si tam dala ty myšáčky do toho, nebo co? Ne, to se online se podíváte na těch věcí. Vy online? No, to já už to. No, už tak to vy jste docela dobrá, to já vás jenom podceňoval. Ale od 80. to jste přesnej. No, ono se to dobře počítá, že jo, to jde to, no. No, no. No tak ona má problém na 10 potom. Ale to jste 36 let věděl, kde to máte? Jo, to je obdivuhodný. Ono to bylo tak, že já, když jsem to dopsal, tu synopsi, tak původně jsem to bral jako námět na film. Aha. A já jsem si v tu noc ten film vlastně ve svý hlavě natočil. Natočil. Byl barevný, širokouhlej, všechno to tam proběhlo. Přesně vím, kolik je tam postav, jak se který jmenujou. A ještě, že se s váma rozešla. Že jo? No. No, vždycky všechno špatně k něčemu dobrý. Ten systém jen ho nechte, se bojí. Jo. No a abych to dopověděl, tak já jsem vlastně v průběhu těch, nevím, 35 let řešil vlastně svoji hudební kariéru a vlastně jsem na to úplně zapomněl, že ten námět tam někde je. A v 90. letech, což byly krásné lety, já jsem rád, že jsem je zažil, nejenom ten hudební průmysl měl boom, ale vůbec všichni šikovní lidi, kteří se dokázali zorientovat velice rychle, dosáhli na to, co si sněli. A já jsem pár lidí jako z té filmové branže oslovil a zjistil jsem, že to téma těch 80. let, nebo potažmo přelom 70. a 80. let, že to je jako s módou, že to je sinusoida prostě a asi bylo příliš brzy. To bylo tenkrát. Takže mě všichni jaksi odmítli a někam to zapadlo do toho pomyslného šuplíku prachem.
A když jsem točil svoji druhou solovou desku, autorskou, tak jsem složil píseň, nebo natočil jsem tu píseň, kterou jsem složil právě v tom roce 80, v tu noc. Aha. A během těch 30 let tu píseň nikdo nechtěl, tak jsem si říkal, fajn, tak kvůli té skladbě natočím celou desku, no, aby konečně jako jsem jí vytáhl na světlo boží. A text k té písni mi napsala Gabina Osvaldová a nazvala jí Tolik hlav. A tak se jmenuje to i ta moje hra právě. Takže tím se pro mě ten kruh jaksi uzavřel. A když jsem tu píseň začal hrát naživo, na koncertech, tak jsem si vlastně vzpomněl, že existuje námět na tu hru, který vznikl právě ve chvíli, kdy ta skladba vlastně se narodila. A protože dělám 23 let divadlo, jo, to je hudební, jo, ale to je jedno, jste divadlo, si, a hru jste měl v ruce xkrát, že jo? Tak jsem si říkal, že to zkusím. Beru to jako první stupínek k tomu mýmu snu, a to je zfilmování tohohle příběhu. No, ale já jsem koukal, no tak dobře, tak jmenuje se to Tolik hlav, ano, a už se to hraje, že jo, hrali se to v Barášnický rychtě. Hrajeme to, to už hrát roka metru, půl, nebo kde. No. V dubnu budeme mít, doufám, dvouletý výročí. No, ale, no a teď to hrajete v metru, nebo kde? Ano, no. Ta Barášnická rychta, to je úžasný prostředí. Já no, jsem... Oni to prodali, nebo co? No tam, já bych to nechtěl úplně jako rozvádět, protože ne, o tom vím hodně málo. Aha, já spíš taky, jako no, já jedna jsem paní to povídala. Je to škoda, protože ten prostor má neuvěřitelnou tradici kulturní, to má, ale i tradici českého pohostinství. A my jsme to vlastně inscenovali na hospodském sále. Jo. A to byl od začátku můj cíl, že jsem chtěl tu hru koncipovat jako klubový divadlo a la 80. leta, tak jak a jsem to zažil. Slučně, a identifikujete se s jedním z nich? Já jsem na to představení pozval spoustu svých kamarádů a dlouholetých kamarádů a ty mě tam okamžitě poznali. Jo? Přesně věděli, která postava. Jo. Jakože není to úplně autobiografický. Ten příběh je samozřejmě fikce, ale prvky některý tam. Ale já jsem do toho dal to, co jsem zažil v té době a to, co si pamatuju. A vlastně i ten motiv, proč zrealizovat takovouhle věc, proč já prostě zpěváček se tady jaksi montuju do řemesla divadelníkům, je ten, že já jsem to říkal i těm hercům, že bych rád ukázal svým dětem a celý týhletý generaci, o čem jsme snili, v čem jsme žili, a jakým způsobem jsme to překonávali v době, když nám bylo jako jim. Ano, a těm hercům jsem hned na začátku řekl, pojďme si udělat, to bylo takový motto moje, po práci legraci. A ve finále vlastně se to představení pro nás, pro všechny stává takovým určitým ostrůvkem svobody. Ano. My jsme v skutku nezávislí, protože nám na to nedal nikdo ani korunu. Celý to, jak si financuju ze svých zdrojů, ale hlavně největší radost mám z toho, že ty herci mi sami volají, že se těší, až bude ta repríza, kdy si to znova jako zahrajeme. A je to pro mě návrat právě do té doby a je to vlastně o neveselých věcech trošku s nadhledem a s humorem. Hmm. Protože ty 80. leta už tady byly zmapovaný i filmově, no, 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 v mnoho tvarech a já jsem chtěl, aby to bylo očima pro tu mladší generaci, kterou tvoří třeba moje dcery, aby to bylo očima jejich vrstevníků. Ano. A aby v tom byl trošku nadhled. Samozřejmě, že jsem se snažil, ne samozřejmě, ale snažil jsem se co nejmíň dávat akcent na tu politickou jaksi stránku věci. Ano. Ale vyhnout jsem se tomu nemohl. Že jo? Kudle mařenu. No, a třeba v noci, když se chcete, nestane se, že vás jako nepustí, jako když se chcete překulit? Ne, to je v pohodě. Pardon, je to takový delikátní. A paní na to dává taky pozor? Tak hlavně na to dávám pozor já protože vím, ale je, to nepříjemný v tom běžném životě. No není, ale já jsem věděl, paní, že na ty vlasy dojde, ale ne, já to paní nosím pořád v culíku, protože doma to fakt překáží všude prostě. A
A já to rozpouštím jenom, když jdu hrát koncert, anebo... před publikum. Tak. Ne, nebe mě hned napadlo, mě to někdo přilehnul, tak jako položí si tam ruku a pak kurník a je hádka uprostřed noci. My máme velkou postel. A pane doktore, vy si zajdete takhle teda v týdnu někdy do ordinace? No. Já pracuji ve fakultní nemocnici. Ve fakultní nemocnici. Ano, přijete do nemocnice a ty tam přijde 30-letá holka, která ublinkává. Tak se já zaprvé zeptám, jestli není těhotná. Tím začnete. Ano, když ublinkává najednou. Tak to je, no a potom, když řekne, že má určitý bolesti, že těhotná asi nebude, tak stupeň vyšetřování. Potom. Podíváme se, jaký má krvní obraz, žaludoční šťávy. No a co teďko tak jako přibývá, třeba s tím lepkem to tak asi je, ne? Že to přibývá? Přibývá, protože se lidi víc tomu věnují, že se o tom ví. Jo. Takže každý, když má ty obtíže, tak upozorňuje ho na to, že ty obtíže se, že to může být i lepek. A zlepší se jeho situace, když konzumuje potravu, která ten lepek nemá. No. No a prosím vás, řekněte mi jen tak, to, co jste tehdy říkal o cukrovce, pamatujete si to? Dost. Dost. Ano. A platí to i dneska? Platí to i dneska a bohužel je to stále horší. Lidi si to neuvědomují. A co mám teda dělat, abych neměl cukrovku, jenom tak v rychlosti? No zatím si udržujte váhu, jakou teď máte, protože vypadáte na váhu celkem slušně. Už jste řekl celkem slušně? Neumíte představit, jaký výraz disciplíny to je, že takhle vypadá. Víte, takhle po vás by bylo možno napsáno jako nádpis, jako z divokého západu. Nestřílejte klaviristu, dělá, co může. Ano, dělá, co může. No, právě. No, ale tak váha je důležitá, jo? Váha je důležitá víc jíst ráno a v poledne, za to co nejméně odpoledne a večer a dost sportovat. Počkejte, co nejméně odpoledne a večer, to není tak jednoduchý. Pane Dolečku. Je to jednoduchý. No tak to není, je tak jednoduchý. Protože jsou profese, jako třeba ta moje, kdy my hrajeme večer. Ano. No, tak já když večer hraju, tak jako nemůžu jít na jeviště hladový. No to by bylo blbý, no. To je fakt. No to ne, to bych mohl pokousat diváky, takže to nejde. Tak si musím něco trošku předtím dát. Ale potom, když to skončí, to představení, no tak my herci, zpěváci, jsme rozproudění, ty hlavy, my jsme absolvovali určitý adrenalin. No a máme pak chuť něco sníst. V noci trošku. Tak si dejte, ale za to musíte podstatně méně baštit ten druhý den ráno. No to my baště, my spinkáme. My no, pak spíme a jíme až v poledne. No dlouhý spánek taky podporuje udržování a uskladňování tukových zásob. Takže pokud spíte víc jak 7-8 hodin, tak si zaděláváte na to vinné. No taky, no jistě. Čili abych si dal budíka zdravotního jako. Ano. A je teda podle vás, pane Dolečku, něco, co je vyloženě taková kachna, co se pořád opakuje a vy to považujete za nesmysl z hlediska toho stravování nebo tak? No, jako základní, úplně základní heslo si všímat, jak vypadám. To znamená, jestli bobtnám nebo nebobtnám, jestli mám víc kilo nebo méně kilo. No a potom, když začnu bobtnát, tak uvažujte, buď to jděte za nějakým přítelem, který měl podobné obtíže, nebo zajděte eventuálně, máte-li přítele lékaře, řekněte mu Jiříku, Františku, Pepčo, najednou jsem začal bobtnát, přibral jsem 5 kilo, tak co mám dělat? No on mě řekne, dobře, tak víc snídej, méně večeř, vyvarovej se tuky, tuky jsou nebezpečné, protože v malém množství je velké množství kalorií, energie, nesladit cukrem, protože ten přináší jenom čisté kalorie. A cukr nepřináší ani bílkoviny, ani vitaminy, nic, jenom tu rozkoš na jazyku sladkou. No a co maso? No maso je takhle. Nejsem vegetarián, i když maso vždycky si představuji, že zabijeme ty naše bratry zvířátka, víte, tak mě to je líto, ale nicméně to maso si dám. No tak já to nějak překonám pak vždycky. Ale... Sabodnu do něj ten. Maso je důležitý, ale nemám nic třeba proti vegetariánům, protože no třeba v Indii jsem viděl, těch lid se množí jako myši a přitom oni těch 300, 400, no 500 milionů hinduistů nikdy neokusí maso. Ale jedí luštěniny, mléčnou stravu a tak.
Takže toto no, ale není to jedovatý, jako jíst maso. Není to jedovatý a úspěšně se žije. Zlý je, když je někdo takzvaný vegan, protože, dobře, ta zelenina nechat je všecko, ovoce nechat je, ale jejich smrtelný hřích je, že nejedí mléčnou stravu. To nikomu neublíží. Ale jejich filozofové říkají, ano, ale odbíráme mléko tím ubohým telátkům, která taká, víte, ano. Tak to je taková, pardon, že to řeknu, kravina nesmírná. Ale protože, vy jste taky říkal, chudáky bratry zvířátka, že vraždíme. Ano, to je něco jiného. Něco jiného je vraždit zvířátka, něco jiného je nejíst mlíko. No, no, jo, no tak oni to mají posunutý tak na to mlíko. No a co alkohol? Alkohol, když byl pánem stvořen, tak je stvořen k tomu, že ho můžeme používat, ale nesmíme to přehánět s ním používání. Ano. A musíme si být vědomi takzvaných indikací, když smíme a kdy nesmíme. Máme-li epilepsii nebo padoucnici, nebo rozdružíme-li se a že někoho zavraždíme, když popijeme alkohol, tak taky ho nemáme. No, ale co, když to zjistím, až když popiju? No tak to končíte u soudu. No tak to už je mimo stravovací problém. To už je mimo stravovací problém. To už jsem v trestní oblasti. Ano, ale trochu alkohol, proč ne? Jo, a třeba ráno, jak se říkalo, dát si štamprle slivovičky? Nebo... Pokud nejedete autem, pokud máte tu padoucnici, pokud se nehádáte i po té skleničce, tak si tu... Čili já si ráno můžu říct, autem dneska nepojedu, padoucnici naštěstí nemám, elaho. Elaho a hotovo. A hotovo. A potom, když to bude takhle pokračovat a když to nebude jenom ta jedna sklenička, ale víc, no tak potom vám jaterní testy třeba za 3-4 roky ukážou, že asi něco přeháníte, když těch skleniček bude víc. Což se může zjistit taky, takže začnu bopnat. Ano. Přijdu tam a on řekl... Víte, ono, třeba Francouzové se holedbali, jak mají nízkou úmrtnost na mozkově cévní příhody. Ano, ano, ano. Protože konzumují moře toho vína, tak ano, je to dobré. Ale za to mají podstatně víc jaterní cirózy. Víte, takže... Jo, takhle. To nám neřekli. To neřekli, že ano, si bokem umírají na něco úplně jiného. Na něco úplně jiného, ano. No a takhle z těch moderních potravin sledujete to? Nebo máte pocit, že se tam... Víte co, jak je pečivo, že je rozmrazený a oni ho dopečou? No tak víte, my máme poměrně dost dlouhé přežití v životě, takže já domnívám se, že to spíše z takové filozofie té obsluhy těch konzumentů, že jim to dají, že jim to nebudou opakovaně rozmrazovat, že to mléko nebudou třikrát regenerovat a tak. Jo. Ale když to slášíte dobře, pokud tam nejsou bakterie, pokud tam nejsou nějaké nezdravé rozpadové záležitosti, tak proč ne? Tak proč ne? No a... Člověk musí být moderní. No ne, právě. No. Teď jsme tady probírali, to je trošku od vaší oblasti, to jak ty ženy rodí, čím dál pozdějiš. Čím jste si? Ano, no. A co tomu říkáte? No, je to pěkné, je to zajímavé, víte? Jo. Ale geneticky to možná není nejlepší. Ne? No. Jako pro to dítě nebo pro tu ženu? Možná spíš pro to dítě, jo. Protože bude mít kratší dobu tu kuratelu těch mladých rodičů. No to je pravda, no. Ty mladí rodiče jsou možná sportovnější, ty starší rodiče jsou příliš úzkostliví. Jo, starostlivější. Ano, ano. Ale zas neotravujou dlouho, že jo? No, to zase bych neřekl, protože to průměrné dožití je přece takový, když už se použil tohle hezké slovo otravovat, tak dámy otravujou teď v průměru civilizovaných zemí hodně přes 80 roků. Dámy. No, páni, my jsme slabší pohlaví, takže by, abych to řekl zase takovým nezdravým výrazem, vysypáváme dříve. Ale... Ale to jste tady konečně vy, koho se na to můžete ptát. Mě to trošku popouzí, jak ty muži umírají dřív než ty ženy. Že dřív umírají? No. No, protože víte, když si vezmete včelí úl, no. Královna, no. Každý den je oplodní řada, při tom létu třeba, když jsou těch samců. No a to je jejich životní výkon. Co by s nima ty včely dělali? Já vím, ale my nejsme čmeláci, jako. No nejsme, no ale možná to příroda tak udělala. A, no a nezdá potom, se vám to nespravedlivý? Jako? No je to nespravedlivý, ale zase my válčíme. No, že se odreagujeme jako takhle.
Ne, ne, mně to vždycky přijde krutý. Je to krutý. Jo. No víte, ono ty... Kolikrát, jestli jste si všiml, já nevím, jestli to není nějaký můj deformovaný poznatek, žena nemocná, a ona je tak nemocná 30 let, 40. A všichni říkám, ona je chuděrka nemocná, 40 let nemocná. Chlap zdravý jak řípa, se skácí a mrtvej. To je po něm. No. No, tak zase staří Římané měli takové okřídlené přísloví natura quem amat, juvenem ad se advocat. Neboli příroda, koho miluje, brzy ho k sobě pozve. Pozve. A, ale je to blbý. Taková útěcha, je to blbý. Jako já, je to blbý. To se dává. Tak, teď jak jste řekl ten citát, a co tady nikdo nikdy neprobírá, říkal jsem si, že vy byste mohl být jeden z mála, kdo by to věděl, něco na psychiku? Strava, jaký má vliv na psychiku? Třeba, jak jste říkal, s alkoholem, to víme, že jo? Ano. Ale z těch nealkoholických věcí, třeba maso na agresi, nebo je něco takového? Dá se něco? No, je známá věc, že lidé, kteří konzumují poměrně dost masa, že jsou v určitých chvílích skutečně takový nějaký výbojnější, agresivnější. I když zase, protože drtivá většina mas má dostatečný obsah tuku, tak je možná, že dřív to bude, protože... Jo takhle, že se vyvsteká, ale lehne. A lehne. Víte, to je jedna z takových možností, proto ještě v té době, když jsem dělal Nebezpečný svět kalorii, to znamená v tom roce 1000, scénář jsem psal, řekněme, 72, 73, 12 dílů to bylo. Tak, já bych to znala celá země. To znala celá země, ano. Tam bylo, velmoci závodili, kdo víc konzumuje masa. Ano, to se dávalo jako výraz luxusu, že? Jako toho well-being, toho dobrého stavu. No tak vládla pochopitelně. Argentina v té době, ano. Ještě za Juana Perona, Austrálie, Spojené státy, kdy se baštilo na hlavu, kojence v to počítaje, 120 kg masa. Přes 100 kg, v každém případě do roka. To byly obrovské. Dneska se ukáže, i když to maso je libový, přece obsahuje poměrně dost cholesterolu a hlavně tuku, který to do určité míry tu radost z toho přebytku znehodnocují. Takže dneska už je dobrý, když se to blíží, řekněme, k té 80. 90. Víte, takže to bohatě stačí. 80, 90 kilo za kilo rok. Na občanok jako masa. Pokládáno libové maso. Libový maso. Ano. No, ale no 80, 90 kilo, není tak no, není to tak hrozný. Není to tak hrozný. No a třeba zase naopak, já nevím, koblihy nebo něco uklidňuje, nebo... Ne, jako jestli jsou takovýhle, že jo, to kafe probouzí, to víme. Takhle přehnaný konzum moučných jídel dělá takové poklidné ovce do určité míry. Spíš uklidňuje, takže snižuje výbojnost, víte. Jo, no. Čili hodně mouky, ano, jako takže úplně B potom. Může jako manželka říct, ty jsi nějaký moučníkovej. Nebo to jsou jenom základní trendy, ale nemusí to vždycky platit. Platit, ale ano. Takový obecný pravidlo, ano. Aby v tom bylo. Ano. Jo? No a třeba je něco, že jo, může být problém, žena chce něco jíst, muž chce něco jíst. Většinou. Nemůžou se shodnout, třeba. Víte, že vznikne takový jako stravovací problém, že ona chce třeba tohle, on chce maso a ona ne, tak... No tak je otázka, kdo je hlava rodiny, zda ta žena nebo on? Jsem chtěl vědět, jo. Čili silnější tak rozhodne. Dáme si maso. Já ti zeleninu. Prosím vás, ještě mě řekněte, vy jste v Ostravě teda kolik let? 62 roky prezidentní služby, tak 64 roky. 64 let? Non-stop. Stejný podnik 63 roky a lituju mládence, který nechodí na vojnu. Jo. To zmužnění, disciplina, kamarádství, to přinášel. Ano, to je obrovská škoda. No ale vy jste 63 v jednom podniku? V jednom podniku. No, nejdřív to byl teda fakultní nemocnice, ne, ale předtím to byl Kunst, takže to je stejný podnik. To je stejná budova? Ano. Němci by tomu říkali, že to je Sitzfleisch. Neboli maso, které dobře sedí.